Ahoj děti. Pojďme se podívat na stranu 8 na první cvičení. přečteme si zadání. Sleduj a vybarvuj dle pokynů učitele. Tak já budu váš učitel teďka na chvilku. První můj pokyn. Prosím, řekněte si čísla od 1 do 100, možná i od 100 do 1. Zvládnete to? Já si myslím, že ano, přerušte video a počítejte. Výborně. Která čísla jste jmenovali v páté desíce? Já budu zabarvovat a vy říkejte. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Byla to pátá desítka. No a tohle můžete zase ve dvojicích mlavici: Jeden řekne třetí desítka, druhý výjmenuje a potom si to otočíte. Přerušte video a vyzkoušejte si to.

100. A můžete zase pokračovat ve dvojicích. Jeden ukáže na číslo, druhý řekne, co to je za číslo. Přerušte video a vyzkoušejte. Výborně, a je to vememe obráceně. Já řeknu nějaké číslo a vy ukažte, co mám zamalovat. 36. Vaše ruka směřuje sem. Osmdesát Sem. Devatenáct. Šedesát dva. Tak a i tohle si můžete vyzkoušet ve dvojici. Jeden říká, a druhý ukazuje. Přerušte video a vyzkoušejte. Tak a poslední. Které číslo je i hned před 36? 35. Které číslo je i hned za 36? 37. Tak a tuhle hru i hned před, i hned za. Si můžete ještě zahrát ve dvojící lavici. No a to by bylo k prvnímu cvičení úplně všechno.